Adame, to dnešní utkání by se dalo rozdělit podle poločasu, kdy v tom prvním Viktorka asi nepředváděla tu hru, kterou byste si představovali. Co tam bylo z vašeho pohledu špatně? Tak máte pravdu, byly to dva poločasy rozdílný. Karvina v tom prvním poločase zašla mnohem líp. My jsme nebyli důrazní, byli jsme zbrklí, hodně ztrát, vůbec jsme nebyli na míči. A Karvina šla zaslouženě do vedení. V té druhé půli prostě už se to zlepšilo, začali jsme hrát trochu ten náš fotbal, ale přišlo to pozdě, no. U Karviné se hodně v týdnu skloňovalo ta změna trenéra, to, jak ten tým bude nažavený. Bylo to s tou utkání cítit, že přece jenom měli takový větší drive? To je jasný, vždycky, když je ta změna trenéra, že se to projeví v tom prvním zápase. My jsme si to říkali před zápasem, připravovali jsme se na to a bohužel jsme nedostali toho, co bylo v přípravě. Dneska jste si možná nevypracovali tolik šancí, jak třeba je Viktorka zvyklá, nebo jak je váš tým zvyklý. Co vám tam chybělo vepředu? Bylo to ta finální fáze? Samozřejmě, bez toho to nejde, bez toho nejsou ty góly, jak už jsem říkal na začátku. Bylo tam moc ztrát, to stojí hodně sil a moc brklosti. A druhý půl se to uklidnilo, dostávali jsme se do nějakých takových pološancí, ale moc vyložených tam nebylo a jak říkám, no, jak se to podcení ze začátku, už je to potom složitý. Děkuju za rozhovor. Není záč.